Celkem 15 branek padlo v přátelském utkání mezi domácím Baťovem a extraligovými hokejisty ze Zlína. Už tradiční akci navíc zpestřili i prvoligové fotbalisté FC Fastav Zlín, kteří nakonec pomohli hokejistům k výhře 8-7. I díky slunečnému počasí se z přátelského utkání radovali nejen sami aktéři, ale i diváci v ochozech. Jsme rádi, že můžeme otrokovickým občanům prostřednictvím tohoto krásného sportoviště nabídnout vidět na tomto trávníku krásné osobnosti místního sportu regionálního, kdy za PSG Zlín by tady měly být i takové osobnosti, jako je Libor Kašík nebo Petr Holík, což jsou již širšími členy kádru reprezentace hokejové, takže určitě si myslím, že ten zápas má svůj smysl, už začíná mít i svou tradici a doufáme, že se lidé budou dobře bavit a jsme rádi, že tým PSG Zlín přijal naše pozvání a můžeme toto utkání nabídnout divákům, občanům města. Tak určitě to je dobré v tom, že běháme, že si zaběháme tady s klukama, že máme tady nějaké fotbalisty, co se k nám přidají, takže nám to kvalitu zvýší a myslím, že je to super do té přípravy. Já už jsem tady byl několikrát a mám tady kamaráda, co bydlí vedle, takže my tady chodíváme často i na tenis a na všechno, si myslím, že to tady úplně super. Do Otrokovic na Štěrkoviště opět zavítala sportovní akce pro děti z dětských domovů Slava Tatůr. Miniaturní triatlon, nazvaný po svém zakladateli, který právě z dětského domova pochází, si vyzkoušeli desítky nejmenších závodníků z celého regionu. Připravte se, pozor, hop! Ta akce má jako jediný cíl a to je vlastně to, že chci jako integrovat děti jak z dětských domovů, tak i vlastně děti z veřejnosti, aby v jeden den a jedno odpoledne se tady všichni sešli, zazávodili si, dostali šanci vyhrát horský kolo, který se tady vlastně losujou na konci. Udělal jsem los, aby opravdu v tomto závodě měl šanci vyhrát kdokoliv. A ta hlavní myšlenka je to, že to, co zachránilo mě v dětství právě od té nefungující rodiny, kdy opravdu ten sportník sobě přitáhnul, dal mi tu disciplínu, tak se snažím ten jeden moment, který mě vlastně v tom životě ovlivnil, předat těm dětem a být co nejvíc mezi těmahle dětma, který si vlastně zasluhují ten čas a chci jim ukázat, že jim ten čas dokážeme věnovat. A tím, že je tady i půjčovna kol, tak opravdu může přijít i rodina, která by si normálně to vybavení nemohla dovolit, což si myslím, že je strašně důležitý. Podařilo se vám třeba odhalit nějaký skrytý talent? Nebo naopak viditelný talent? Ne, určitě. Jakoby ono, já vždycky říkám, že i přesto je to vlastně už 7. rokem, jakoby nějak víc se snažím, jakoby to je to takový ten message dávat dál, ale už i teď jsou vlastně opravdu příběhy z těch, kdy ty ročníky byly před těma 7 rokama, kdy opravdu už některé ty děti normálně závodějí na republikové úrovni, závodějí i venku, jako je třeba slečna Majerová, nebo prostě klub Gabriel třeba z dětského domova jako v Pardubicích, který vlastně to kolo má doteďka už 5 let a vlastně na něm jezdí do školy, do práce a je to, jako je to jeho součást života a těch příběhů těch dětí je mnohem víc a to si můžou lidi najít na těch stránkách Slava Tatůr, kde vlastně postupně děláme rozhovory právě s těmahle dětma, ale já vždycky právě říkám to, že ta moje práce bude vidět třeba až za nějakých 15-20 let, je to prostě věc, kdy člověk musí být neskutečně trpělivý. No jasně, pro ty děcka je to úplně nejlepší, když je vytáhneme trošku od těch počítačů a televize na čerstvý vzduch si zasportovat. Konec fotbalové sezony je příznačně spojený i s jejím hodnocením. Otrokovická Viktorka se letos poprvé postavila týmům MSFL a rozhodně se v konkurenci nestratila. Jak vidí uplynulou sezonu trenér, jsme se zajeli podívat na jeden z posezónních tréninků. Spokojenost, protože jsme nováček soutěže, nebo byli jsme nováček soutěže, postoupili jsme ze druhého místa divize a v podstatě vzhledem k tomu, že se to všechno se běhlo na poslední chvíli, tak to pro nás bylo dost komplikované, vůbec jsme nevěděli, do čeho jdem, jak ta soutěž jako má kvalitu, jestli tam obstojíme. Šli jsme do toho hlavně s tím, abychom neudělali ostudu Otrokovicím a to myslím, že v průběhu celého roku jsme potvrdili jakoby výbornou výkonnost a maximální spokojenost s tou sezónou.
Jsou v sezóně zápasy, na které jste pyšní? Určitě jsme pyšní na spoustu zápasů. První zápas, který jsme odehráli doma s Hlučínem, pro nás byl strašně těžký, protože jsme prohrávali ve 30. minutě 2-0. Hlučín těžký soupeř, nabitý ligovýma hráčema, a první ligový utkání a prohráváme 2-0. Otočili jsme to, vyhráli jsme 3-2, což bylo úplně super. Takže to byl takový zlomový okamžik. Další zlomový okamžik na podzim. My jsme chytli začátek výborně a v průběhu toho podzimu trošinku nám klesla výkonnost. Tabulka se začala vyrovnávat a hráli jsme doma utkání se Zlínem, který taky přijel posílený asi 4 nebo 5 ligovýma hráčema. A my jsme to utkání díky taktice a přístupu k tomu zápasu vyhráli 1-0, takže to byla určitě jakoby pro nás parádní zápas. No a teď na jaře to bylo tak, že jsme chtěli zvládnout úvod soutěže, což znamená v Třebíči jsme vyhráli a vyhráli jsme doma z Břeclaví, což byly týmy, které byly pod nama, ty jsme chtěli stlačit pod sebe a to se povedlo, takže tam byla taky spokojenost. Potom už ten zbytek sezóny se dohrával jakoby v klidu. Možná se zapomněl na jeden ještě důležitý zápas právě? Kousek odsud? Myslíte utkání ve Zlíně? Tak pro kluky, jakoby bych řekl, zase dva krásné zápasy na krásných stadionech. Ve Zlíně na Letné, na hlavním, který jsme vyhráli. To určitě pro nás bylo vynikající. A potom další zápas ve Vítkovicích na novém stadioně Vítkovickým, který je podle mě nejpěknější stadion možná na Moravě, neli v republice. Tam jsme sice prohráli a odvedli jsme dobrý výkon, takže to byly dva pěkný zápasy. Když se vrátíme k tomu zápasu ve Zlíně, vy jste tam po prvním poločase vedli už 3-0, diváci skandovali, v podstatě i ti zlínští fandili vám. Jaké jsou to pocity? Víte, trenér zažívá takový štěstí chvilku. Zažívá ho v průběhu zápasu a možná chviličku po zápase. A jakmile to utkání skončí, tak už myslí na ten další týden, co ten týden přinese, jak bude s tím týmem pracovat, ale určitě si to užili kluci, pro který to byl zážitek na ligovém stadioně proti kvalitnímu týmu. A porazili ho, takže máme tu i kluky, kteří jsou na hostování ze Zlína, takže pro ně to byla taky satisfakce, konkrétně Robin Elšíku, to byl jeho zápas, takže pro ně to byla satisfakce. Ta trenérská satisfakce trvá chviličku. Teď se teda neohlížíte na další zápas, ale na další sezónu. Dneska už je příprava na další sezónu, nebo máte ten výklus po minulé sezóně? Je to taková už předpříprava, mám tu na zkoušku 5 chlapců ze Slovenska, mladých kluků, kteří se přijeli jakoby podívat, ukázat se, takže už pracujeme i na té nové sezóně a pro hráče kádru je to spíš tak, že je to za odměnu, přijdeme si zahrát, hraje se staří mladí, vsadí se o něco, takže je to spíš taková odměna. Je řada škarohlídů, kteří tvrdí, že i krajská soutěž se dá hrát pouze s domácími, prostě s odchovanci. Je tomu podle vás tak? Záleží jak v kterém klubu. Myslím si, že se dají hrát soutěže s vlastními odchovanci, ale v dnešní době myslím si, že je to hodně komplikovaný. Ty mládežnické týmy jsou, co se týče počtu hráčů, myslím si, že slabí a ta kooperace mezi těma týmama musí fungovat. Jestli je někdo schopný hrát s vlastníma odchovanci, tak klobouk dolů. Klobouk dolů před celým tím klubem, protože to dělají tak, jak by se to asi dělat mělo. Zmínil jste mládež, v jakém stavu je spolupráce mládež, juniorka, Ačko? Odpovím vám na to konkrétně, už 14 dnů s náma trénují dva kluci, kteří jsou výběhoví z dorostu a i v průběhu sezóny s náma chodí kluci z Bčka nebo z juniorky, jak jste říkal, na tréninky, někteří berou na zápasy, někteří ti mladí už dostali čuchnout i v té třetí lize, takže to je odpověď na tu otázku. Sportovní areál Baťov po roce opět ožil dětským řáděním. Konkrétně závěrečnou akci Zdravý pohyb do škol. Žáci prvního stupně otrokovických základních škol se utkali ve 3 disciplínách a předvedli rodičům, že zdravý pohyb jim skutečně prospívá. Byl jsem pozván na krásnou akci dnešní a to je vyvrcholení se v podstatě toho celoročního projektu Zdravý pohyb do škol.
a my pracovně tomu říkáme řádění. Jedná se vlastně o projekt, který už dlouhodobě v Otrokovicích realizujeme. Můžu říci, že nám ho města, která teprve se vydala touto cestou, docela závidí, protože my už máme jisté zkušenosti, jak vylepšovat tady tento projekt. Posledním takovým krokem k vylepšení celé této akce je rozšíření portfolia sportovců, když my v této chvíli, nebo v minulé době jsme to realizovali s dětmi prvního stupně a vyskytla se možnost rozšíření právě dětí z mateřské školy, takže v podstatě už v těchto dnech sportují navíc tedy i děti z mateřské školy a máme bezvadné, bych řekl, reakce, a to nejen od dětí, ale také od rodičů. Dnešní prázdninové řádění je v podstatě vyvrcholením celoročního ojedinělého projektu v České republice, který probíhá na všech třech základních školách v Otrokovicích pod názvem Zdravý pohyb do škol. Tento projekt nebo toto vyvrcholení vždy bývává jednou ročně, a to před prázdninami, proto jsme ho nazvali prázdninové řádění, kde mají možnost se děti ze všech třech těch základních škol mezi sebou utkat a poměřit své síly, no a zároveň rodičům předvést, co se za ten celý školní rok ve školách a ve zdravém pohybu do škol v rámci školních družin naučili. We'll be right back.
Oba paměry.